Kluci, 17 krásných let, dlouhých výsledky, nejlépe páté mistrovství světa. Jak to vidíte, podíváme se na tyto výsledky? A tak ty výsledky, bych řekl, my víme, co za těma výsledkama bylo a prostě člověk, víš to asi sám, Petře, že možná ty nejlepší vzpomínky nejsou ani ty, když vylezeš na tu bednu, ale vlastně ty vzpomínky na ten závod samotný. Takže spousta vynikajících závodů a spousta vynikajících lidí kolem. No. Nebude to chybět? To se uvidí, to ti řeknu možná za rok. Jasně. Určitě to chybět bude. Co dál? Teď jsem slyšel, že budete pochopitelně věnovat se mládí, takže máte nějaké kluky na Moravě vyhlídnuté? Tak určitě tam jsou kluci, mladí, u toho sidecar crossu je to trošku jakoby komplikace v tom, že v podstatě se začíná trošku později, je to velká motorka, že jo, a i ty malé motorky, co se na západě třeba dělají, tak jsou jakoby relativně dražší než normální solo velká motorka, a takže je to trošku problém, ale máme tam tady juniory, kteří s tím začínají, máme tady v Šumperku i teda ještě mladší začínající posádku, a takže bychom se chtěli zasadit do toho, aby ti kluci to měli trošku jednodušší než my. No. Dobře, budete to dělat, předpokládám, společně. Určitě jo, budeme se snažit a uvidíme, jak nám to půjde, jestli stejně jak na motorce, nebo ještě líp. Děkujeme, já vám držím palce. Kluci, děkuji za rozhovor.